vás napadlo, že o sobě navzájem absolutně nic nevíme? Dosud jsme si neřekli nic o našich životech, o každodenních věcech. Komunikujeme spolu ve vzduchoprázdnu. Leo, jestli je tohle nějaká taktika, tak je pěkně blbá. Víte, co mi můžete, už vám nebudu psát na zdání. Kdo hledá dobrodružství, zrovna asi žádné neprožívá. Leo, já u vás nehledám žádné dobrodružství, já chci prostě vědět, co jste zač. Nemůžu usnout. Už jsem vám vlastně někdy vyprávěla o severáku. Vždycky, když mám otevřené okno, nesnesu severák. Vy se vlastně uchylujete do svého vnějšího světa. Ale dejme tomu, že se do mě zamilujete. Dejme tomu, že já se zamiluju do vás. Emi, já musím cítit, jak voníte. Chtěla bych zase s vámi popíjet víno. Chtěla bych, abyste mě chtěl zase líbat.